Dobrý den, ahoj. Zdraví vás Michal Soupente Chlabu. Dnes vás vezmu na krátkou cestu do temných zákoutí vývojářovy duše. V tuto chvíli jsem totiž plný obav, napětí a očekávání z toho, jak dopadne test jednoho vyvíjeného zařízení. Buď se tedy na konci tohoto videa změním v neuvěřitelně vzteklého halka, nebo uslyšíte ránu a křik, jak mi spadne kámen ze srdce přímo na nohu. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Dostali jsme zadání vyvinout zařízení s poměrně energeticky náročnými funkcemi, jako jsou kamera, NFC, bezdrátový přenos a mnoho dalších, které bude schopno provozu na relativně malé baterie nejméně po dobu jednoho roku. I když se to tak zpočátku nezdálo, tak se ukázalo, že jde o docela velikou výzvu. Zejména za situace, kdy je stanoven poměrně nízký finanční limit na jeho budoucí výrobní náklady. A jak se záhy ukázalo, aby bylo možné zadání splnit, nesmí klidový odběr z baterie činit více než 350 mikroampér. Proto je důležité řešit zejména problém efektivity hlavního zdroje stabilizovaného napětí pro MCUčko. A záhy se ukázalo, jak velký problém to může být. Údaje uváděné v datových listech totiž mnohdy platí pouze v kulovém vesmíru s rovnoměrnou hustotou, zatímco v našem vesmíru dokážete naměřit i 10x tolik. Tedy, abych nepomlouhal, samozřejmě to platí zejména pro tu nejlevnější kategorii čipů. Nebudu zapírat, předchozí dva návrhy dopadly katastrofálně. Klidová spotřeba z baterie byla v tom lepším případě 3 mA, což je 10x tolik. U návrhu třetího designu jsem už téměř potil krev, no a dnes mi došel poslední zbytek komponent. Takže je na čase obvod sestavit a pustit se do testování. Pro testy jsem si vytvořil malý modul, který pokud se osvědčí, bude užitečný i pro jiné projekty. A než se pustím do montáže komponent na desku, mám pro vás malý tip. Šablonu na pájecí pastu můžete pohodlně vytisknout na 3D tiskárně. Velmi užitečným pomocníkem může být webová stránka StencilMe, odkaz dám do popisku videa. Na této stránce postačí zadat soubory masky a oříznutí desky. Během několika sekund potom bude vygenerován 3D model šablony a stažen do vašeho počítače. Soubor pak můžete dále upravit nebo rovnou vytisknout. A tady máme šablonu vytištěnou. Sedí perfektně, takže já jdu desky osadit a za chvilku jsem tu. Hotovo. Blíží se chvíle H, moje nervozita prudce stoupá, jdem se pustit do měření. Na měření takto malých vstupních proudů používám měřič FNB48S, který je ale primárně určen pro měření via USB. Musel jsem si proto zbastlit alespoň takovýhle přípravek. Takže všechno máme zapojeno, není to žádná krása, ale svůj účel to splní. Tady máme vstup napětí s napojeným laboratorním zdrojem, kde mám teďka nastaveno 3,7 V. Zde je výstup na testovaný modul a na konci za modulem zátěž v podobě naprogramovaného MCUčka, které se střídavě bude budit a provádět Bluetooth operace a v zápětí půjde hibernovat. Tak, je to tady, nastává chvíle pravdy, připojuju zátěž a budem to pozorovat. Dobrý. Zdá se, že tentokrát je platilo do třetice všeho dobrého i zlého. Je pravdou, že provedené měření lze označit pouze za orientační. Nicméně již nyní je jasné, že jsem se spotřebou hluboko, hluboko pod stanoveným limitem 350 mikroampér. Dnes to teda dobře dopadlo, vám přeju hodně úspěchů ve vašich projektech a prozatím se loučím. Ahoj!